kratičký souhrn z toho, co CESnet plánuje na letošní rok, a potom Dan Kouřil by řekl něco techničtějšího, konkrétně o softwaru pro podpisování, pro elektronické podepisování. Ten začátek přeskočíme, ten už jste tady slyšeli několikrát. Východiska, které měl CESnet, řekněme, na konci loňského roku, tak byla taková, že probíhala dlouhodobá diskuze na klubu ředitelů a dalších platformách o tom, co s eIDASem by se dalo dělat, protože, jak jste viděli v předchozích prezentacích, ta úloha je velmi náročná i v té technické oblasti si vyřešit kompletně nebo ve značné míře eIDAS ve vlastní organizaci dokáže jenom velká univerzita typu ČVUT a podobně, ale rozhodně ne menší vysoké školy. Zároveň to téma bylo sunuto zařazeno teda do některých projektů v rámci CRP 2018, kde u některých byly už plánované nějaké části, které by se daly využít pro takovou společnou aktivitu. Potom v září 2018 vyšla výzva digitalizace, která byla přímo orientována na tuto oblast a umožnila využít nějaké větší prostředky pro společné pořízení nějaké technologie. Pak jsme tu měli Masarykovu univerzitu jako partnera, který má dlouhodobé zkušenosti s provozem úložiště osobních certifikátů, byť v té formě, jak ho používal v předchozích letech, tak ještě nevyhovuje eIDASu, ale rozhodně velké zkušenosti tam jsou, zvlášť v komunikaci s certifikační autoritou Postsignum a využití jejich rozhraní. CESnet má dlouhodobé zkušenosti s provozem PK infrastruktury v různých oblastech, takže opět je to něco, na čem se dá stavět, a v nekonečné řadě i získání SMS certifikace CESnetem v roce 2018, což je taky důležitý požadavek nebo důležitá komponenta, protože všechny věci, které se týkají eIDASu, mluvíme tam o kvalifikovaných službách, tak vyžadují vysokou úroveň bezpečnosti a kvalitní správu a procesy podobně. Pro rok 2019 jsme začali formulovat na konci loňského roku společný projekt CESnetu a velkého množství univerzit pro přípravu vybraných služeb eIDAS. Především se tam jedná o centrální úložiště kvalifikovaných certifikátů, podpisová aplikace s možností napojení na informační systémy vysokých škol, to zhruba odpovídá tomu konceptu, co jste viděli v předchozí prezentaci. Počítáme s validační službou, která by umožňovala validovat podpisy na elektronických dokumentech a případně nějaké drobné související služby. Fáze projektu jsou následující. Proběhly už v loňském roce nějaké technické konzultace s partnery a co byl hlavní výstup, o který se můžeme opřít, tak je právní analýza dopadu eIDAS na VVŠ, která tu byla dneska představena. Ta je v závěrečné fázi předávání, to znamená, počítáme, že by tento dokument měl být pro členy CESnetu uvolněn, řekněme, počátkem února. Realizační fáze pro rok 2019 tohoto projektu počítá s tím, že zřídíme centrální úložiště kvalifikovaných certifikátů. Tam v tuto chvíli máme testovací úložiště už připraveno, je napojeno na Postsignum a nějakým způsobem funguje, ale musí se tam řešit samozřejmě věci v dlouhodobějším výhledu pořízení patřičných technologií a podobně. Validace podpisu na elektronických dokumentech, to je ten validační modul, o kterém jsem hovořil. Určitě se budeme orientovat nejprve na Postsignum, a to ze dvou důvodů. Jednak ty klíčové moduly, které vyvíjí Masarykova univerzita nebo tým z Masarykové univerzity, tak komunikuje s Postsignem, to znamená, tam už je velká zkušenost, na které se dá stavět. A druhý hlavní důvod je, že podle našeho průzkumu, který jsme dělali s vysokými školami, tak většina vysokých škol používá v tuto chvíli Postsignum jako dodavatele kvalifikovaných certifikátů, a tam je zase žádoucí udržet nějakou kontinuitu, aby se dali využít už
ověření na dříve vydané certifikáty a při prodlužování nemusela probíhat znova ověření osoby na checkpointu nebo na registračních místech. No a poslední věc, se kterou počítáme, tak je podpora napojení informačních systémů univerzit. Celý systém bude mít rozhraní, přes které právě umožníme napojení univerzitám a tam počítáme s podporou pro napojení. V dalších letech, tedy 2020 a dále, je to rozvoj, který je v tuto chvíli formulován poněkud mlhavě, ale protože sami nevíme, co všechno se nám podaří dokázat vytvořit v roce 2019, ale rozhodně tam počítáme tedy s nějakou stabilizací provozu hlavních služeb, tak jak poroste počet připojených univerzit a počet uživatelů, kteří budou ten systém používat, tak budeme muset určitě zvyšovat výkon a redundanci, dostupnost a podobně. Počítáme s tím, že bychom připojili i další certifikační autority, ale v tuto chvíli se prostě orientujeme na zmíněné PostSignum. Počítáme i s nějakou variabilitou služeb v tom smyslu, že pokud by některá z větších univerzit potřebovala například vyhrazené zařízení nebo případně chtěla provozovat vlastní instanci softwaru, tak nějakým způsobem bychom byli schopni toto potom dále podporovat. A v dlouhodobé úvaze jsou i nějaké vlastní certifikované služby, typicky v oblasti časových razí, tak si myslíme, že my jsme možná mohli dosáhnout na ty požadavky a poskytovat potom časová razítka sami jako kvalifikovanou službu. Úložiště certifikátů tedy potřebuje certifikované HSM, o tom asi něco více řekne dát. Infrastruktura a tak dále, to nechám Danovi do další prezentace. Co se týče podpisového modulu, jasně, tohle celé můžeme přeskočit. A poslední věc, kterou bych chtěl zmínit, je tedy validátor podpisů. V tuto chvíli nebo v současné době už vycházíme z knihovny Digital Signature Services, která byla publikována pro použití právě pro využití v eIDASu. My jsme v předchozím období vyvíjeli podobnou službu vlastními silami, ale ve chvíli, kdy se tato knihovna ukázala jako použitelná a podporovaná, tak jsme na ní přešli, protože nedává smysl vyvíjet paralelní projekt vedle. Tu knihovnu jako takovou si můžete volně stáhnout, je to open source. Na druhou stranu nejedná se o hotovou aplikaci, přímo v licenci, tady jsem vytrhl kousek z toho textu, je napsáno, že se předpokládá, že poskytovatelé služeb tuto knihovnu využijou pro vlastní účely a nepředpokládá se, že by někdo používal tu demo instanci pro nějaké provozní záležitosti. My tedy počítáme, že tuhle tu validační knihovnu bychom využili pro všechny služby, které bude poskytovat v této oblasti CESnet. Chceme tam provést ještě částečnou lokalizaci a další doplňkové služby typu opakovaného testu dokumentu po nějaké době, vydávat podepsané protokoly o validaci, validovat i jiné druhy certifikátů než kvalifikovaných, typicky TCS a CESN certifikáty a samozřejmě aplikace bude mít uživatelské i strojové API. Tady jsou dva nějaký slidy, ty přeskočíme, to byla ukázka, jak to funguje. Poslední doplňková služba, kterou bych chtěl zmínit, která v tuto chvíli je v jednání, tak je rámcová smlouva na nákup kvalifikovaných certifikátů, případně dalších produktů, které poskytují certifikační autority. Ta by měla být orientována na všechny hlavní dodavatele, to znamená, měli by do toho v podstatě nějakým způsobem přejít stávající smlouvy univerzit a měli by možnost získat lepší cenu. Uvidíme, jak se tato veřejná zakázka podaří realizovat. A poslední odkaz, který bych zmínil, tak založili jsme, nebo respektive zakládáme nový web eIDAS.cesnet.cz, kde bychom právě chtěli v průběhu realizace tohoto společného projektu uvádět veškeré relevantní informace. Bude tam veřejná část, kde budeme publikovat, nebo respektive budou tam odkazy na všechny dokumentace, návody, postupy a potom by tam byla sekce pro členy, kde budou, řekněme, dokumenty charakteru, které nejsou určeny úplně k volnému použití, typicky ta analýza dopadů a podobně.
Takže počítáme někdy v březnu, že bychom ten web začali provozovat. V tuhle chvíli ho teprve připravujeme, náplň tam ještě žádná není. Tak.